Yeah, čau. To pitle. Spadla mu čepica. Skvělý, ty vole. Čau, Betty, nechceš, že chceš jablko do vlasa, no? Doufám, že až přijde panička, že by... Pojď, dneska uděláme si... Tak pojď, dneska jsme... Tak pojď. Ach jo, já se tak nudím, že bych... Kuň pitomej. Počkat. Tak, máš tu... Tak, že... No to, kvůli tomu jsem netrpěl hodinu ve... Tak pojď. Paze pomalu potom. Ježišmarja, ty nejlepčka v kolo. Slyšel jsi? Trošičku přidáme. Slyšel jsi? Trošičku... Jsi to takhle kaře. Nebude vadit, když se vám půjčím hříbě a dám ho na poslednu za ostatníma hříbetama? Chceš jablka nebo...